pánové, dneska si zahrajeme Brawl Stars a zahraju si asi tohle. Vím, že jsem dal 2, ale pak zkusím dát 1. Stejná, OK. Ale to je těžké soupeře. No nazdar. Easy kill. Asi jdu za kámoškou. Jako... Stojíte, proč říkám kámo, jde, že ne. Mně strašně přijde jako ta holka tak jako chápe to. Tohle to je on. To jsem se nejvíc jako nevím proč tam dávám vždycky nějaký tam. Ale hodil by si mi, kdyby jako... Promiňte lidi, že nemluvím, já jsem se na to trošičku soustředil. Dělej. Jak mě mohl porazit? Asi je lepší. Teďka se ho docela bojím. Jako vážně. Také se asi na někoho změním. Jako, tak já se jdu ho změnit. Jak lidi můžete vidět, vzal jsem si Poka a teďka to zkusím na 1. Solo. Já bych se plánoval tak na 4 minuty a pak to stopnu. OK. Co je dobrý soupeře? Uvidím jednoho silného. Jak to? On zabil 2 naraz. Just play again. Ty 4 minuty nebo 5 minut to vychází. OK. Pojď za mnou, kámo. Mysl. Co to byl? A do prkna. A doufám, že se mu moje jako videa líbí. A showdown do prkna. Jdu z koho, kámo, pojď za mnou. Kámo, what the Jo! Já jsem se tam chce přiblížit. Tak nic, ale dobrý.
Tak já se tady s váma rozloučím. Nebo to až dáme ještě na 1 minutku. Tak to se vyplatilo. Jdeme na to. Let's go. Asi si budu držet teammate a pak mi napište do komentu, jestli to je dobrý nebo špatný. Asi na špatnou vypnu, protože je strašně pomalý. No teammate tu jde, tady kedem. Teammate, co tam děláš? Doufám, že to dá. Ulala, jsem zde. Týmy, co tam děláš? Tak se tady s vámi rozloučím. Nasledanou, dámy a pánové.